Skoro dobré zprávy ve spolek. Jsme zase o malinký kousek blíž dystopické budoucnosti, kterou popisoval třeba George Orwell v románu 1984. A možná je to divný pokus získat neomezenou elektriku, protože studená fúze je pořád docela složitá a donutit George se otáčet v hrobě tak rychle, že z něj uděláš rotor, srakve stator a budeš mít neomezenou elektriku je očividně mnohem jednodušší. Dneska se budeme bavit o patentu. O patentu, který si nechal zaregistrovat Ford. A von těch patentů, který nejsou úplně cool, má poslední dobou docela dost. Dneska se budeme bavit o patentu, který Fordu dovolí zobrazovat v tvém autě reklamy. Personalizovaný reklamy. A to personalizovaný je na tomhle konceptu to nejděsivější. Mám rád starý auto mám auto, který má ještě klasický rádio, nemá display a čím dál víc jsem rád, že mám jenom tohle. Protože když se dostaneme k tomu, že Ford tenhle patent dostane do reality, tak se bude dít, že když pojedeš z práce domů kolem nějakýho podniku, který dělá třeba smažený kuře, tak ti na semaforu vyběhne reklama, To jo, a nechtěl by si zdát smažený kuře, když pojedeš kolem nějakého obchodu s nábytkem nebo něčím a zrovna ti bude doma chybět, co já vím, vrut, šroub, polička, tak ti na displeji vyskočí reklama, hele, chybí ti doma polička, nechtěl by si tady zajet? Za dva rohy, doleva a je to v akci to je to, co je skutečně děsivý na tomhle patentu. Zobrazovat reklamy je jedna věc. Zobrazovat personalizované reklamy znamená, že to auto tak trošku musí tušit, co budeš dělat. A možná by si čekal, že to bude fungovat tak, že si data natáhne z mobilu, kde máš uloženou nějakou historii hledání a podobné věci. Ne, on ti bude poslouchat. On ti bude špehovat on v tom patentu oficiálně, nebo minimálně, co jsem se dočetl z více zdrojů, má, že bude poslouchat a bude si z tvý diskuze vybírat tzv. keywords. Což jsou klíčové slova, které on použije k tomu, aby je následně prohnul nějakým algoritmem a zjistil, no, zjistil, co ti chybí, co by si zpřál. A nekončí to jenom tady. Kromě toho žužo bůžo tričku, bude samozřejmě monitorovat, odkud kam jedeš, jak často jezdíš, kdy zastavuješ u nákupáku, tak, aby ti reklamy dokázal připravit nejlíp na tělo. Naštěstí jsme v Evropě. A naštěstí se v Evropě na ochranu osobních údajů kouká mnohem, mnohem přísnější než v Americe. To je možná dobře. Protože možná díky tomuhle se tenhle koncept do Evropy nikdy nedostane. Nebo se tam nedostane tak rychle. Ale to, že si Ford nechává dělat tenhle patent, neznamená, že ho reálně použije. Neznamená to, že se to reálně dostane do produkce. Znamená to, že to někoho skutečně napadlo. Znamená to, že Ford nebo někdo z Fordu v tom vidí takový potenciál, že si tenhle patent chce nechat udělat. Možná jenom proto, aby s tím nepřišel někdo jiný. No a nebo možná proto, aby to fakt použil. Protože ostatní patenty od Fordu jsou podobně, podobně zajímavý. O patentu, který zajistí, že Ford, když porušíš rychlost, pošle tvoji fotku policii, se budeme bavit v jiném videu protože to je hustý dost samo pro sebe. Ale celkově to zní relativně děsivě. Na obranu Fordu tak oficiálně napsal, myšlenky popsané v patentové přihlášce by neměly být považovány za znáznak našich obchodních nebo produktových plánů. Podání patentových přihlášek je normální součástí každého silného podnikání, protože tento proces chrání nové nápady a pomáhá nám vybudovat robustní portfolio duševního vlastnictví. Stojí v prohlášení Fordu. To ale není poprvé, co se Patent reálně nedostal do reality. Skutečně to ale neznamená, že se tenhle patent dostane do výroby a reálně se dostane do auta. Neznamená. Spousta podobných patentů vznikla a někdy se nepoužily. Na druhou stranu, spoustu patentů, který jsme si mysleli, že dopadnou přesně takhle, který v roce 2014 zněli fakt děsivě, třeba jako placený vyhřívání sedaček, placený asistenti. A cený automatický parkování nebo propojení s Apple CarPlay jsou věci, které se ale reálně dneska třeba do BMW dostaly. A tak nemůžu říct, jestli to tam bude, nebo ne. Můžu říct, že nad tím reálně někdo přemýšlel. A můžu říct, že to je moje motivace si udržovat starý auta dál auto, který je dneska 12 let starý, má 300 koní a nejchytřejší věc je mezináprovej diferenciál je auto, který chce mít. Protože pokud se nebudeme bavit, že tam dostaneš tohle, tak se můžeme bavit o tom, že si Mercedes jednoho dne a to reálně zkusil řekne, připlať mi za to, že budeš mít lepší zrychlení. Do aplikací jiných automobilek se dostává aktualizace, která ti řekne chceš si na dálku nastartovat auto? Super, tak teď už je to v předplatném. Prostě cokoliv, co je chytrý a může se připojit na internet, je něco, kam ti někdo může nastavit paywall. A samozřejmě, automobilky ty auta nevyrábí, protože by byly dobrotiví a chtěli by lidem něco dopřát. Je to biznis. A to znamená, že kdykoliv, kde se dá vydělat, se prostě vydělává on někdo ty vánoční a novoroční bonusy těm lidem, kteří to vymyslí, prostě zaplatit musí. A to jsme my. Koncoví klienti. Co na tohle říkáš ty? Těšíš se, až ve svém autě uvidíš reklamu na to, že bys jsi měl skočit na smažený kuře? Napiš do komentu. Jestli vydáš kultrika, cool jako je třeba tohle, tak si už na ppvoice.cz máme jich spoustu skladem a připravujeme speciální vánoční edici It's Driftmas, kde můžeš mít i své auto. Buď Hlasuji na příspěvku na Instagramu, anebo se připoj mezi podporovatele na ppboys.cz členství a tvoje auto, který si vybereš, na to triko prostě osobně dám, protože to stejně ve výsledku dělám já. Teď už zbývá poděkovat jenom všem, kteří s námi spolupracují a všem, kteří nás podporují, protože jste prostě fantastický. Díky vám můžeme dělat takový videa. No a kdybyste nás chtěli podpořit a dostat se k bonusovým videům na Instagramu, na ppboys.cz a dalšímu bonusovým kontentu, tak skoč na ppboys.cz členství. No a samozřejmě nezapomeň, klikni na odběr.